bude na konopě, toto bude na led, toto bude na cibulu, toto bude na všem. Dejte nám, dejte, nic se nestarejte! Dejte na cibulu, dejte na všem, něco propijeme, prokouříme, něco zapřem. Já bych pajdáš jedni usoplený, vy chcete pít a kouřit? Dali takový, nebo hned půjdete do aresta. Pojď. Už se fašaň krátí! Už se fašaň krátí! Už se nenavrátí! Už se nenavrátí! Už ty dívky laju! Už ty dívky laju! Že se nevydají! Že se nevydají! Fašan krátí, už se nenavrátí. Už ti dívky lajú, že se nevydajú. Chlapci si zpívajú, fašan zapíjajú. Staré baby plačú, že se nevyskáču. Fašanku, fašanku, už je ťa na má. Dobrý podvečer vám přejeme ze Skoronic u Kyjova.
Byli jsme k vám s menším zpožděním, ale doufám, že vás o to víc potěšíme. Fašaň, který jste viděli, alespoň část fašaňku, patří do našich pásem, kterými vlastně končí všecko veselí a začíná doba postní. Celých 6 týdnů se nikdo už neraduje, muziky by už měly ustát a na smrtnou neděli, která byla minulý týden, chodí děvčata se stromečkem po dědině a chodí asi po 80 domech a zpívají obchůzku smrtné neděle. Ve Skoronicí u Kyjova, odkud pocházíme, máme zachované velkopáteční omývání u potoka, šlahačku a taky velikonoční zvyky. Tak ať se vám naše pásmo líbí. Jedna neděla, kde sklíče dala, dala jsem jich dala květným pondělkom. Květný pondělku, kde sklíče poděl, poděl jsem jich poděl zeleným čtvrtkom. Zelený čtvrtku, kde sklíče poděl, poděl jsem jich poděl svatýmu Jiří. Svatý Jiří vstává, pole odmykává. Svatý Jiří jede, pole odmyká ti, aby růstla tráva, tráva zelená. A z ní nám vykvetla bílá leluja, leluja bílá, fiala modrá, všeli jaké kvíti v lidě rozkvétá. Pijte tu stařenky veselé, už vám to ledečko neseme. Pěkné zelené rozmarinové. Pijte tu stařenky veselé, už vám to ledečko neseme. Do potučka a z potučka do pečičky a
ztratila. Holubienko, nic neplač, koupíme ti vyklepač. Až ty budeš plakat, budeme ti klepat. Ve skornicích se po Velikonocích děvčata hrávávali na lůkách. Na zelničkách pletli tam věnečky, tancovali, zpívali si a naše prastařenky nám zanechali velice cenný materiál, krásné písničky, s kterými jsme dnes udělali naše nové pásmo, nazvané Na zelničkách. A Medosko, odkud jdeš tak nastrojená? A jak si vyšlamuješ? Byla jsem u kmocháčku, povinšovat kmočence k svátku. Dali mě tvarohových koláčků pro našich dom, tož trochu okrštujte. Vinšovat byla! Vinšuju ti, vinšuju! Má